pro další věci, třeba dřív se to používalo pro staré prohlížeče, které třeba nedokázaly správně interpretovat JavaScript, CSS a tak dále. Dneska už se to spíš posouvá k těm offline service worker API, který umožňují to offline sledování webu a další API, o kterých budu mluvit. Ta kontrola je vlastně strašně jednoduchá, jenom si vyzkoušíte, pokud v tom prohlížeči ta daná funkcionalita je, pokud to podporuje, automaticky to můžete používat, pokud to nepodporuje, budete mu buď tu funkcionalitu úplně přeskočíte, nebo mu dáte nějakou třeba verzi statickou, verzi nebo něco takového. Tak, další z takových postupů je responsivita, možná už jste o tom slyšeli, už je to docela starý pojem. Ten hlavní důvod je ten, že jak jsem o tom mluvil už dřív, dneska můžeme weby prohlížet na různých zařízeních, na různých velikostech displejů a tak dále. Responsivní, já vám ukážu kód, abyste si to dokázali představit, vlastně je to tady tohle, co už většina asi programátorů zná. V CSS-ku můžete pro různé velikosti displeje zobrazovat různý layout, to znamená, že na desktopové verzi bude třeba ten layout širší, na mobilní verzi užší, zobrazíte třeba méně prvků, nebo to bude jinak přeskládané a tak dále. Samozřejmě můžete to ladit pro jakékoliv zařízení, třeba v poslední době můžete i televize, nějaké hodinky, náramky a tak dále. Na všech těch zařízení jdou prohlížet weby a na to málo vývojářů v dnešní době třeba přemýšlí, že třeba za 2-3 roky už ty weby se nebudou, už vlastně se nebudou na ty weby dívat jenom na mobile, jako jsme zvyklí dnes, že to prostě optimalizujeme jako desktopovou stránku a mobilní, ale třeba budou ty displeje miniaturní s nějakým minimem možností, ale pořád ty uživatelé se budou chtít nějaké věci podívat a není to tak složité pro tady tyhle ty za pomocí těchto věcí to optimalizovat podle potřeb. Teďka další z těch postupů, zase navazuju na ty předchozí, je Application Shell. Tady ten postup už je známý pro nativní vývojáře, že vlastně pokud se dělá nějaká aplikace, tak má application shell, což je vlastně taková obrazovka nebo layout, který se zobrazí uživateli, pokud si zapne tu aplikaci. Pokud ještě nejsou načtená data, pokud ještě není přihlášený nebo něco. Ale už se mu zobrazí nějaká část. Vlastně používá se to pro single page aplikace a vlastně je to minimální takový layout, který by se měl zobrazit. To důležité je to, že pokud se uživateli načte stránka, tak na pomalém připojení, tak většinou nechce čekat a každá vteřina nebo každá milisekunda, kterou čeká díl, znamená to, že je tam riziko, že tu stránku opustí, protože už ho nebaví čekat a není pro něj ta informace tak důležitá. To znamená, že ten application shell umožňuje to, že jakmile se načte třeba hlavní stránka index.html, tak už něco vidí. Už tam má třeba nějaký spinner, že se něco děje, ví, že třeba ta stránka není rozbitá, protože občas se může stát, že třeba se na tu stránku nepřipojí z jakéhokoliv důvodu a může si třeba myslet, že to nefunguje. To znamená, že tady ten postup umožňuje to, že byste měli vlastně tomu na první request poslat uživateli co nejvíce dat, nebo aby už ta aplikace mohla být nějak použitelná. To znamená, že může tam být třeba nějaké estetické menu, protože ne vždycky se stává, že chce zobrazit jen tu první stránku, ale chce třeba hned přeskočit do nějaké další stránky, která je v menu. To znamená, že rovnou můžete zobrazit to menu a nemusí čekat, až se mu načte ten zbytek stránky, který se třeba načítá nějakým dalším checksem nebo nějak jinak. Tady je vlastně zase kód, jak jednoduše toho docílit. Ten postup vlastně nejlepší je takový, že máte nějaký základní CSS styl, který říká, jak má být ta stránka rozložená. Vždycky liší se to aplikace od aplikace. Každá aplikace má ten styl jiný. Je dobré, pokud tady tohle to dáte třeba přímo do toto hotmorka, samozřejmě ne celé CSS, ale jenom nějakou tu část. To znamená, že uživateli stačí stáhnout opravdu pouze ten
zobrazuje, už se mu zobrazuje ten layout té stránky. Já tady mám dokonce i takový jednoduchý příklad, abyste viděli, jak to funguje. Já vám ukážu ten příklad. Tak, tady vidíte, takhle třeba může vypadat ta stránka, na mobilu třeba může vypadat. Když si dám mobilní zobrazení, tak ta stránka vypadá, vidíte, že je to podobné jako nativní aplikace. A když se podívám vlastně na to HTML, tak vidíte ten kód vzadu? Tak vlastně tady mám nějaký styl pro ten layout, nějaký základní zobrazení. Zároveň tady můžu mít nějakou tu animaci, která se potom zobrazuje na tom webu. Tady tohle kolečko. A všechno je to vlastně dané v jednom HTML souboru. To znamená, že uživateli se něco načte, nemusí čekat, až se mu načte celá stránka, ale hned něco vidí. Dostávám k těm zajímavým věcem. Jak už jsem mluvil, aplikace dokážou, progressive web apps, vlastně dokážou fungovat i offline. Ukážeme se to na takovém příkladu, ale napřed bych chtěl ukázat vlastně, jak toho docílit. Existuje vlastně Service Worker, což je takové API pro blížeči, prostě máte tam přímo ve Windows možnost, jak říct, které stránky se budou cacheovat a pokud není přístup k internetu, tak můžete ty stránky zobrazit rovnou z cache. Už to umí některé moderní prohlížeče, tady vlastně nemá smysl zabývat se tím, v kterých prohlížečích je to implementováno a v kterých ne, jak jsem mluvil o tom progressive enhancement, vy si vždycky vyzkoušíte, pokud ten prohlížeč to podporuje, tak to dovolíte, pokud ne, tak mu toho nedovolíte, protože to neumí. Ale myslím, že Firefox to umí, Chrome určitě to umí v nejnovější verzi. Takže si to potom ukážeme. Ten kód vypadá takhle nějak. Vám potom ukážu trošku složitější příklad. Důležité, co se zapamatovat, je vlastně, že je Service Worker property, přes kterou registrujete svůj vlastní Service Worker, což je JavaScriptový soubor, který vrací promis a potom můžete s tím kódem dělat další věci. Existují různé strategie, které stránky cacheovat, které necacheovat. Pokud existuje třeba přístup k internetu, pro které stránky třeba povolit přístup po každé, pro které ne, které si brát cache a tak dále. Vždycky to záleží na té aplikaci. Není to jednotně dáno, že prostě tyhle stránky byste měly cacheovat, tyto ne. Důležitý, co bych rád zmínil, je, že ta cache není neomezená. Je samozřejmě omezená a funguje to tak, že pokud do té cache nějaké věci dáváte a ta cache už nestačí, tak on postupně ty nejstarší věci začne umazávat. Takže to není takové, že byste si do té cache dali celou svůj HTML stránku nebo celý svůj web a potom jakoby už ten web šel bez problémů i offline. Musíte myslet na tyhle věci. Já jsem tady dotaz, jestli jakoby uložit celý web do tady offline cache. Samozřejmě jsou tam další problémy. Pokud změníte ty soubory, můžete vlastně, to jsem neřekl, můžete cacheovat HTML, JavaScript, obrázky, jakékoliv soubory. Ale pokud nějaký z těch souborů změníte, tak budete potřebovat tu cache invalidovat. Což samozřejmě je nějak problematické, nějak se to řeší. Tak já vám ukážu tady kód, abyste si to mohli lépe představit. Nejdřív ukážu tu stránku a potom si ukážeme asi kód.
tady, že mám nějakou, no, tady tohle to, jedná se o jednoduchou stránku, mám tam jenom nějaký nadpis a obrázek, což je vidět tady, a tady registruju ten service worker, jak jsme si ukazovali na tom slajdu, registruju si ten soubor testový TV, teďka jsem. Teďka, jestli používáte Chrome, tak tady je taková záložka application a tady jsou všechny ty service worky. Pokud se ta stránka registruje nějaký service worker, tak tady to vidíte, v konzoli byste měli vidět, že je registrovaný. Pokud je registrovaný, tak tady už se nám umožňuje ty soubory, že když si vypnu internet, vždycky problém těch online dem, vždycky nefungují. Takže ještě jednou zkusím. Ale můžeme si to ukázat na jedné stránce. Tady by to mělo fungovat. Takže já si teďka všechno odinstaluju, tady nemám. Vidíte, že jsem celý znovu načet. Jinak já nevím, jestli znáte Defest, jak nám napovídá, je to vývojářský festival, bude první víkend v listopadu v Plzni. Pokud vás zajímají technologie, tak určitě doporučuju, budou to zajímavý řešení z celého světa. A tato stránka právě používá ty progressive web apps, ty funkcionality. To znamená, že tady se nainstaloval ten service worker, je to zelený, takže už to funguje. Když teďka si vypnu internet, tak doufám, že to mělo fungovat a vidíte, že to funguje i bez internetu. Můžu si tady klidně i vypnout. No. Vidíte, že bez internetu to funguje. Můžete si to zkusit i na mobilu, klidně, když si dáte defest.cz, vypnete si internet, tak se vám ta aplikace začne, bude vám fungovat. Pokud se zase zapnete znovu internet, tak bude, zase se znovu aktualizuje a budete mít aktuální data. Zpátky k té prezentaci, já vám ukážu teda ten kód, abyste viděli, jak přesně to vypadá. Takže ten základ je ten, že si musíte registrovat toho, ten service worker. Service worker musí být v samostatném souboru a ten soubor vypadá následujícím způsobem. Vždycky je dobré udělat si nějaký klíč, pod kterým se bude do té cache ukládat. Protože pokud budete chtít tu cache invalidovat, pokud měníte nějaký kód, tak tady pomocí tady tohle z toho, když měníte tady tenhle ten string, vlastně jméno té cache, tak se vám to invaliduje a tomu se vám to stáhne aktuální verze. To je první důležitá věc. Druhá důležitá věc, musíte říct, které soubory chcete přidat do té cache. To znamená, že tady
přidám index HTML a logo SVG. To je ten, ta, ten soubor s tím obrázkem a potom vlastně ten index to samotné HTML. Zároveň musím přidat všechny možné verze. To znamená, že pokud lomítko a lomeno index znamená to stejné, tak musím vyjmenovat všechny výskyty vlastně. To znamená, že pokud používáte pro nějaké URL, v nějakém URL třeba query string parametry za otazníkem, tak musíte vyjmenovat všechny parametry, aby se to ten, protože to ten prohlíží, že to, jsou to vlastně rozdílné stránky. On neví, že je to vlastně ta stejná stránka, pokud například tam máte nějaké měřící skripty jako Google Analytics, tak automaticky tam dávají takovéhle věci. Takže musíte vyjmenovat tady tyhle všechny modifikace. Samozřejmě existují pro tady tyhle knihovny. To ten service worker API je docela low level, to znamená, že vám umožňuje hodně věcí, ale není to úplně, je to hodně psaní. Ale existují knihovny, které vám to umožňují vygenerovat, třeba kde si jenom nastavíte, které soubory chcete cacheovat a řeknete, že používáte nějaké query stringy, které má ignorovat a musím vám o tady tohle celé postarat. Tak jako první krok vlastně musíme ten service worker nainstalovat. To znamená, že tady v tom event listeneru, pokud se zavolá instalace, tak tady píšeme, že to bylo nainstalováno a potom se to tady vlastně řekneme, že uložíme všechny ty soubory do cache, které jsme dostali. To je první krok. Tady samozřejmě můžete dělat nějakou logiku, které soubory uložit do cache, které ne. Můžete, máte vlastně přístup k celému tomu, ke všem souborům, takže můžete se tady rozhodnout, co s tím dělat. Můžete nějaké vyndat z té cache, můžete nějaké aktualizovat. A druhý krok je tady tenhle ten patch a ten proběhne v době, když ten prohlížeč se dotazuje na nějaký soubor. Například u nás, v našem případě to bylo na ten index HTML, pokud vlastně ten prohlížeč řekne, potřebuji index HTML. Takže vlastně se provede tady tohle, vidíte, že tady máte přístup k tomu requestu v tom eventu a teďka vlastně se můžete rozhodnout podle toho, jak vypadá to URL, jestli například se ptáte na nějaký apičko, tak vlastně to vlastně co vrátit. A tady, když se díváte na ten kód, tak pokud ten request, vlastně ta URL, je v té naší cache, tak vrátíme tu response a pokud v té cache není, tak vlastně zavoláme fetch, což znamená, že bude pokračovat v tom provádění, protože vy můžete mít těch event listenerů více a v tom pořadí, jak je registrujete, tak vlastně bude pokračovat další a pokud nenarazí na žádný další, tak normálně se přes internet zeptá na ten soubor, protože a samozřejmě může se vrátit buď něco, že není internet, anebo to může vrátit ten soubor, jak to znám. Takže tady tohle jsou vlastně dvě důležité věci pro to, pokud chcete používat, aby vaše aplikace byla použitelná i bez internetu. V prohlížečích existuje i API na to zjistit třeba, jaká je kvalita připojení k internetu a tak dále. Na to je zvláštní API, ale hodí se to třeba tady zkontrolovat, pokud jsem na rychlém internetu, můžu se dotazovat na nějaké třeba větší obrázky nebo nějaké videa, pokud jsem na slabém internetu, tak jenom na nějaké třeba menší obrázky nebo menší videa a tak dále. Dá se s tím dělat vlastně cokoliv. Teďka se dostáváme k další takové funkcionalitě, kterou Progressive.f umožní, a to je manifest. Pokud víte, tak na nativních aplikacích můžete třeba mít to, že aplikaci přidáte na homescreen, třeba telefon, že to přidáte na blogu vlastně. Tady tohle k tomu slouží manifest, což je JSON soubor, já vám ukážu, jak vypadá. Vypadá takhle nějak, je to jednoduchý JSON soubor, který se, já vám potom ukážu zase příklad, takže budete mít větší povědomí o tom, jak přesně to funguje, ale
ale ve zkratce, vy ho tam přidáte a ta aplikace se zase bude chovat podobně jako nativní. To znamená, že můžete tam definovat, jak se má ta aplikace otevřít, třeba ve full screenu, což je užitečné pro hry. Můžete tam nastavit, co má být obrazovka, která se zobrazí ještě předtím, než se vlastně ta aplikace celá načte. To znamená nějaký splash screen, nějaký loader můžete zobrazit nebo něco. Můžete tam třeba nastavit barvu pozadí, to je, vlastně ta aplikace se otevře pro prohlížeči, ale vypadá jako nativní, tím, že můžete říct třeba barvu pozadí, můžete si říct barvu celého toho jakoby okna, zároveň můžete tu aplikaci přidat na plochu a můžete si tam definovat své vlastní ikony. Tady je ten příklad, vlastně definujete si nějaké krátké jméno, další jméno, jak se má ta aplikace zobrazit, různé ikony. Tady v tom icons definujete ikony pro různá zařízení, třeba pro retinu nějaké velké, vždycky se tam definuje, pro jaké rozlišení a jaká velikost je té ikony, vlastně hodně podobné jako u těch nativních, ale pořád je to dva aplikace. Já jsem si zase připravil příklad. To je jenom prostě tohle stránka, kde je jenom nadpis. To důležité je tady ten řádek, kde definuju, že tam přidávám manifest. Ten manifest vypadá takhle. Tady si definuju krátké jméno té aplikace, další jméno, tady můžu vlastně kolik chci těch ikon, definuju tam typ. To znamená, že ten prohlížeč potom se rozhodne podle toho typu, pokud ho podporuje, tak ho použije, pokud ne, použije další. Kde to má začít? Tady tohle to se hodí, pokud třeba chcete, můžete tam třeba přidat měřící kód, kolikrát byla ta aplikace vlastně spuštěná z toho vlastně přes ten mobil, přes tady tohle. Takže můžete si tam na další věci, jaké má mít vlastně barvy toho rámečku a pozadí ta aplikace, jaké má mít vlastně orientaci, jak se má zobrazit. Tady tohle to se hodí hlavně na mobily. Já vám tady ukážu, že vlastně v té záložce manifest, zase v tom developer tools v Chromu, tady je záložka application a v záložce manifest tady vidíte všechny ty věci, které tam jsou definované. Zase tady ta ikonka, vidíte to přehledně. Zase pokud se třeba podívám tady na tu stránku, tak tady má zase nějaké jméno definované. Tady vidíte, že vlastně se tady měří, kolikrát byla spuštěna různé druhy ikony. Pokud máte mobil u sebe, tak si můžete nastavit, navštívit defest.cz a uvidíte, že vám ta stránka umožní si to přijde vlastně na home screen a tak dále. Můžete si to vyzkoušet, budete tam mít vlastně barevný pozadí. Takže už je to použitelné bez problémů, někdo vyšší prohlížečí. Tak a teďka se dostáváme k další důležité věci, což jsou push notifikace. Zase znáte to z nativních aplikací, zároveň to asi znáte i z možná už i z prohlížečů, že už nyní můžete ty push notifikace zobrazovat. Jedná se taková okýnka, pokud vám třeba přijde e-mail na mobilu, tak vidíte, že tam máte nějakou zprávu. Tady tohle je to stejné, můžete používat i prohlížeči. Zase vám ukážu příklad. Ten příklad je jednoduchý, vlastně i v tom service workeru existuje zase nějaká funkce, pomocí které můžete zobrazit ty push notifikace. Asi bude lepší, když vám ukážu příklad, abyste si to mohli měli lepší přehled o tom, jak to udělat. Ten kód je trochu delší, já zase ukážu příklad.
Tady vidíte, že mám čtvrtou konzoli. To je nějaký výpis, co to dělá. A jo, teďka vidíte, když se na to kliknu, tak funguje to tak, že se vlastně pošle request na nějaké API. Funguje to stejně, jako pokud posíláte nějakou notifikaci na mobilní zařízení. Pošlete nějaký request na API a potom to API se postará o to, že to distribuje mezi vlastně další, mezi všechny ty zařízení, které jsou registrované. Je tam jakoby malá, je tam malá prodleva, což je vidět. Vám ukážu ten kód, abyste viděli, jak se tady tohle to dělá. Důležité je, že zase použiju ten manifest, tu manifestu potřebuju nastavit tady tohle to číslo. To znamená, že ty zprávy se posílají přes Google Cloud Messaging, což je vlastně služba na posílání notifikací i do Androidu. Zároveň můžete právě přes tady tohle službu posílat i ty notifikace takhle na web. Tam se zaregistrujete, musíte vytvořit aplikaci a tak dále a získáte takový klíč, pomocí kterého vlastně řeknete, že vaše aplikace bude používat i tohle API a potom v tom kódu vlastně vy se, pokud registrujete ten service worker, tady zkontrolujete, jestli je připravený, jestli se správně registroval a vy se musíte vlastně přihlásit, ale ještě ukážu jednu věc, pokud já navštívím tu stránku poprvé, tak záleží na vašem nastavení, ale pokud navštívíte tu stránku poprvé, tak budete muset povolit něco takového, nějaký takovýhle dialog, protože aby vás ty stránky nemohly spamovat. To znamená, že ona se vás ta stránka zeptá, jestli chcete dostávat ty push notifikace. Vy to můžete zablokovat nebo povolit. Samozřejmě tady tohle nemusíte uživateli zobrazovat rovnou, když naštěte tu stránku, ale můžete to zobrazit, až když třeba kliknete na nějaký tlačítko, nebo můžete mu zobrazit nějaký banér. Pokud chceš získávat notifikace, můžeš si tady přihlásit. Protože bavil jsem se právě s pár vývojářem a oni se tady, jak tady tohle jako udělat, aby se to ty lidi povolovali, protože docela často se jim stává, že tady to blokují. Třeba znáte to, že nějaká stránka chce po vás vaší lokaci. Přitom je to nějaká stránka, kterou vlastně, která by tu lokaci neměla, nebo nechcete jí to povolit, a nebo to prostě pro vás není důležitý. To znamená, že je dobré myslet na to, že aby se ten uživatel vlastně, aby se ten prohlížeč toho uživatele dotázal na tady tohle až v té chvíli, když třeba chce odebírat nějaké notifikace. Ne rovnou, když si prostě načne nějakou stránku, když se třeba chce podívat jenom na kontakt nebo na něco, tak aby na něj vyskočilo takovéhle okno. Je to vlastně hodně podobné jako třeba s e-mailingem, že musíte s těma uživatelmi nějakým způsobem pracovat, aby se vlastně registrovali. Takže pokud tady tohle to povolím, tak už se mi zobrazují notifikace. Takže tady vlastně, tady to probíhá pomocí tady toho subscribe, tady se vlastně registruju a to je vlastně tady v tomhle tom všechno. A potom, když vlastně klik má to tlačítko, tady tohle ta funkce, pokud na to kliknu, tak vlastně v té, jak jsem se vlastně zaregistroval na to API od toho Google, tak dostanu nějaký endpoint. Dostanu vlastně tady to, něco takového, Android, Google API a tak dále. Kam mám vlastně ty notifikace posílat. Zjistím tam nějaké, tady tohle to asi nemá cenu prostě procházet, zjistím tam nějaký klíč a potom pomocí toho klíče já vlastně tam pošlu tu notifikaci. Tak. A v tom service workeru Service Worker vlastně já si definuju dvě věci.
tady si vlastně definuju, pokud se ta push notifikace pošle, pokud dostanu tu push notifikaci, ten prohlížeč, co se má zobrazit, já tady řeknu vlastně, jaký tam má být vlastně nadpis, potom text, jaká tam má být ikona, jaký tag, vlastně třeba ty tagy se používají k tomu, pokud vám přijde 10 e-mailů, aby se vám nezobrazilo 10 notifikací dohromady, ale nebo za sebou, ale aby se vám zobrazili dohromady. Takže pomocí tady tohle z toho se dají ty notifikace grupovat, takže když se podívám tady na to, tak tady mám push message, message, a to jsou vlastně tady tyhle ty údaje, které jsem tady zadal. No a další metoda, další vlastně callback, který si tady definuju, je, co chci, aby se stalo, když na tu notifikaci kliknu. To znamená, že pokud si ji zobrazím tak, a kliknu na ní, tak řeknu, aby se mi tady zobrazila stránka YouTube. Tady zase vlastně řeknu, na jakou URL se to má přesměrovat. Tady v tom kódu se vlastně kontroluje jenom to, pokud už ta stránka je otevřená, tak abych vlastně znovu ji neotevíral do nového tabu, ale abych se vlastně jenom fokusnul na ten tab, abych se přepnul do toho tabu a vlastně tady tohle je celý, že se vlastně otevře ta URL. Teď co to vlastně udělá, můžete tady vlastně definovat, co chcete. Tak tohle znamená push notifikace. Další věc, která je důležitá pro ty progresy web apps, že všechny ty API nebo všechny ty věci, co jsme si ukazovali, to ukládání do cache a ty push notifikace, že to umožňuje prohlížeč jenom pokud jste na HTTPS připojený. To znamená, že pokud nejste na HTTPS, tak tady tyhle ty API nebudou přístupné. Protože víte, že bezpečnost je důležitá, zároveň v dnešní době existují služby, které, přes které si můžete vygenerovat ty certifikáty zdarma, který už není takový problém a myslím si, že je to správná cesta. Jediná výjimka vlastně tady je, že můžete na lokalhostu používat vlastně URL bez HTTPS, to je jediná výjimka lokalhost, aby se to mohli interně testovat vlastně na svém počítači, jinak potřebujete HTTPS. Teďka se budeme bavit vlastně o nějakých postupech. Je důležité u těch aplikací myslet na to, že uživatel čeká nějaký uživatelský požitek, to znamená, že pokud ta aplikace nějak funguje pomalu, nebo trvá dlouho, než se to našle, tak ten uživatel docela často odchází, je nespokojený s tou aplikací a tak dále. Takže vlastně pokud vyvíjíte jakoukoliv aplikaci, vlastně tak byste měli myslet na to, že je dobré vždycky, jako, když uživatel něco udělá, tak aby to UI reagovalo na to pod 100 milisekund. Protože pokud to reaguje déle než 100 milisekund, tak ten uživatel to pozná, ten užitek už pro něj je takový divný a je to pro uživatel docela nepříjemné. Pokud máte na stránkách animace, tak myslete na to, že ta animace by měla být 60 snímků za vteřinu, což je přibližně 16 milisekund. Je dobré třeba, pokud máte nějaké důležité věci, pokud se vykreslí nějaké důležité věci, zaměřit se na ty důležité věci, pokud ten uživatel třeba s ním to čte, tak jakoby vypočítali nějaké další animace nebo něco takového. Je to docela složité. Chrome třeba umožňuje tady jakoby měřit přesně jako animace, jak vlastně, jak ta stránka reagovala. Já nevím, jestli s tím máte zkušenosti různé nějaké animace, tak tady si můžete zobrazovat vlastně, jak rychle ta stránka reagovala, co třeba optimalizovat. Jsou tady docela detailní statistiky, takže tady tohle to v tom určitě pomůže. No a vlastně důležité je to, že ta stránka by se měla vždycky, ten obsah by se měl nahrát pod jednu sekundu vlastně. To znamená, že jak jsme se říkali o tom upshellu, mít třeba nějaký ten upshell, který se rovnou nahraje, a potom to načítat další a další data. Ty uživatelé potom jsou s tou aplikací spokojenější, rádi používají
a vyplatí se to. Potom existuje Bartle pattern, který se používá hlavně třeba pokud znáte Polymer. Polymer je vlastně knihovna, kde můžete používat webové komponenty. Myslím, že to vlastně používat vlastní HTML značky a z nich vlastně stavíte web. Vlastně ten Bartle pattern říká to, že pokud navštívíte stránku, tak máte vlastně si vyžádat ty data, která jsou důležitá pro vykreslení té první stránky a vykreslit to, co nejdřív to jde. A potom vlastně mezi tím, co ten uživatel se dívá na tu stránku a nic nedělá, tak si můžete načítat ty další stránky. Třeba víte, že v menu máte nějaké stránky, které uživatelé docela často navštěvují, nebo časté stránky vedou důležité odkazy, tak vlastně na pozadí si načtu ty stránky nebo ty zdroje, které uživatel pravděpodobně navštíví. Pokud potom klikne na ten odkaz, tak automaticky se mu ta stránka zobrazí rovnou, protože už bude přednačtená nebo ty data budou k dispozici. Samozřejmě je potřeba to u toho měřit, třeba abyste zase nestanovali příliš mnoho dat. Vždycky záleží, jakou aplikaci máte, jaký ty uživatelé používají a tak dále. No a jak už jsem taky říkal, moderní prohlížeče dokážou vlastně pracovat s dalšíma věcma, třeba na mobilu vám, nebo i normálně na browseru už jakoby dokážete jednoduše získat polohu uživatele, dokážete získat přístup k kameře nebo k mikrofonu, jsou na to samostatná API, dokážete získat třeba baterky, jestli se nabíjí a tak dále. To se hodí zase, pokud třeba děláte nějaké složité animace nebo nějaké složité vykreslování, reagovat na to, pokud třeba ta baterka už je docela slabá, tak třeba jenom jako zobrazit místo videí nebo nějakých složitých animací, nějaké statické obrázky, že ten uživatel to potom jakoby spíš bude o tu baterku, když už má nabitou, pokud je někde třeba v metru, zase pokud samozřejmě je nabitá a je na rychlém internetu, tak vlastně chce ten nejlepší požitek, to znamená vlastně videa a nějaké animace a tak dále. Takže na tady tohle můžete reagovat. Existuje celá oblast, která se jmenuje Physical Web, kde se můžete připojovat z prohlížeče na Bluetooth a vznikají vlastně další nová API, přes které můžete uvádat další věci. Tak, abyste mohli používat Progressive Web Apps, tak nemusíte se zabývat všemi těmi věcmi úplně do detailu. Existují už knihovny. Vlastně začal bych teda Chrome DevTools, to jsou ty, pokud používáte Google Chrome, tak víte, že to, vlastně jak jsem ukazoval ty vývojářské nástroje, tam je plno věcí, můžete si ty aplikace ladit, můžete se tam zobrazovat ty service worky, je to docela podrobný, takže máte přesně přehled, co se tam děje. Pokud chcete ty aplikace vyvíjet, tak existují nějaké knihovny. Už jsem mluvil o tom Polymeru, tak ten Polymer Starter Kit vlastně je knihovna primárně na ty webové komponenty, ale zároveň u sebe vlastně má všechny ty věci jako Progressive Web Apps, ty apička, věci, to cacheování. Takže to už můžete používat. Pokud byste nechtěli používat Polymer, tak můžete začít s Web Starter Kitem, který je vlastně jenom na webové projekty. Zase jsou tam, je to vlastně nějaká šablona už připravená a máte tam nakonfigurované ty věci. A zároveň existují další knihovny přesně pro ty pro ten offline přístup a pro to cacheování, co na to se dá knihovny, pokud byste nechtěli používat celý ten starter kit. Podívejte se na webu, najdete další knihovny, pokud se o to budete zajímat. Tady mám pár příkladů plno webových stránek, už to používá nyní, pokud se podíváte do Chrome, tak tam můžete zobrazit všechny stránky, u kterých máte registrovaný ten service worker. Takže pokud se tam podíváte, tak tam vidíte třeba desítky, stovky stránek, tady jenom příklad nějakých aplikací, třeba housing.com, AliExpress, Google.io, Twitter, tady tyhle všechny stránky už to používají dneska a vlastně tím pádem, že nemusí čekat, až to implementují všechny prohlížeče, ale zobrazují to jenom těm prohlížečům, které už to implementují, nemusí se starat o nějakou zpětnou kompatibilitu, tak už to jde používat dneska. No a
hlavní benefity těch progressive apps jsou, že můžete používat webové stránky, jako byste dělali nativní aplikace, ale nemusíte se zabývat tím, jak přesně vyvinout ty nativní aplikace, protože to je zase jiná oblast, píšete tam v jiných jazycích, můžete používat vlastně HTML, CSS, JavaScript, jako normální webový stránek a přidáváte další a další věci. Umožníte těm stránkám, aby byly použitelné i bez přístupu k internetu, můžete zvýšit vlastně rychlost těch stránek a to, jak s tím uživatel může rychle pracovat. A zároveň třeba pomocí těch push notifikací můžete vlastně zvýšit zájem těch uživatelů o ty stránky nebo o nějaké vaše produkty, pokud jim zobrazíte push notifikace v pravou chvíli a pokud si je vyžádají uživatelé. No a na závěr vlastně bych chtěl říct, že jsou to zajímavé technologie a teďka bude záležet na nás, vlastně na vývojářích, jak je budeme používat a pokud je budeme používat a uživatelé si na ně zvyknou, tak určitě se budou dál vyvíjet a určitě se stanou nějakým standardem a budou použitelné ve všech moderních prohlížečích nebo ve všech dalších prohlížečích. Tak já bych vám chtěl poděkovat za pozornost. A pokud máte nějaké dotazy, tak se ptejte. Dobrá otázka, já to možná zopakuju pro záznam. Pokud to offline cacheování, jestli to jde použít pro ukládání formulářů a další dat. Takže vlastně existují vlastně to, o čem jsem teďka mluvil, tak to se hodí, pokud máte statické soubory, nebo vlastně soubory HTML, JavaScript, CSS a další. Pokud máte nějaká data, typicky nějaký JSON nebo něco, tak existují prohlížeči další vlastně API, vlastně local storage. Já to se můžu ukázat. Vlastně tady mám local storage a tady si vlastně můžu ukládat vlastně jednoduchý data. Jo, je to něco jako key value úložiště. Tady máte jako příklad, já nevím, co to je vidět. Jo. Tady vlastně ten local storage je zase jako key value úložiště, do kterého si můžete ukládat prostě nějaký hodnoty, třeba pokud třeba někde registroval nebo něco takového. A tady tohle to se používá i proto, když vyplňuje formulář, odešle ten formulář, ale nemá internet, tak ty data si uložíte tady do tohohle, to je dělaný právě na JSON, jednoduchý stringy, čísla a tak. Pokud nemá připojení, tak mu to uložíte tady do toho, řeknete, že to bylo uložené vlastně. A jakmile se příště přihlásí k internetu, tak to už je potom na vás, abyste to vlastně synchronizovali. Tady to je jenom uložiště, musíte potom zjistit, jestli má připojení k internetu, pokud je tam něco uloženého a pokud ještě to není na serveru, tak vlastně to poslá na ten server, nebo nějakým způsobem vyřešit. Ale tady tohle to jde, jsou tady i další jako možnosti, třeba IndexDB, WebSQL, jako jsou tam různé možnosti, to asi jako úplně nejlepší na internetu si najít, jaké jsou výhody, jaké jsou nevýhody toho. Každé to úložiště má nějaké omezení, má nějaké výhody, existují nějaké knihovny, které vám umožňují pracovat vlastně nějakou abstrakci nad všema tady tím úložištěm. No, ono to tam zůstane, když se to okno zavře. Jo. To funguje vlastně podobně. To ne, ale jako ten uživatel potom ještě musí znovu tu stránku navštívit. Jo? Že to není vlastně bez toho internetu to nepůjde. No. To asi jako nejde. To se hodí třeba v nějakých redakčních systémů. Třeba když někdo jde ve vlaku, vypadá mu tam internet, takže když napíše dlouhý článek, že se mu to tam položí a potom zase bude na internetu, tak se mu to zasynchronizuje. Další otázky. Co se týká jakoby podpory platform, jakože iOS třeba s těma ikonkama tady to, co se ukazovalo, že plus, jak se to chová v jiných prohlížečích, třeba typu notifikace, například Safari.
Safari, Explorer. Jo, ty push notifikace teďka, já to ještě teda zopakuju tu otázku, jak je to s podporou těch prohlížečích a zároveň jak se třeba pochovají ty push notifikace v nějakých jiných prohlížečích a tak dále. Ty push notifikace jsou podporované určitě v Chromu, teďka Safari určitě ne, ve Firefoxu myslím taky, to se ještě ale nejsem jistý. Jako s těma push notifikacema je to, to není úplně slabý, no. Jakoby ta... a teďka... Třeba ta nativní aplikace, ten manifest a tohle z toho, to je řekně na Androidu a to asi jako šlape všechno výborně, že jo? No, jakoby tam nejde o ten Android, ale o ten Chrome browser, jo? Je to přímo ta aplikace toho prohlížeče, Chrome prohlížeče, takže na Chrome browseru to funguje, v Safari myslím si, že ne. Tady je to, ale jestli máte stránku Gnaeus, tak vlastně máte přehled toho, čeho, v kterých prohlížečích jsou nějaké věci podporované. A tady v Opeře to je v Chromu, ve Firefoxu teda, tak já ty push notifikace asi... Nevím, jestli je přímo to, ale... to si můžete najít na webu, no. A jako, není to používané, není to podporované všude, ale možná v tom Safari teda asi, tam je to ta nativní, nebo? Než na přes jakoby Google ten messaging cloud nebo něco takového? Ono se to posílá přes ten Google Cloud messaging, jako jestli to třeba jakoby vidět tam nějaká zpráva nebo něco takového? Ne, je to nějaký řeknu proprietární řešení a prostě se si to dá hodit takhle, když jako řeknu, že si vystavím web appu, teda podle těch nejlepších standardů, jestli se mám nějakou jinou možnost. To zatím to není, vlastně tady to jenom přes ten Google Cloud Messaging, že vlastně šlo by to obejít, ale tím, ne těma technologiema, ale tím, že by se vlastně udělal, jak říkal kolega, vlastně něco úplně jiného, jo, ale vlastně nebo tady ty technologie, možná, že časem vznikne nějaká další konkurence, třeba to bylo skvělý, jo, zatím to vlastně jde jenom přes ten Google, že oni už to řeší pro ty mobily, takže mají vlastně pro tu jednu platformu, teďka nedávno vlastně, oni, já nevím, jestli znáte Firebase, což je taková vlastně platforma pro vývoj vlastně mobilních nativních aplikací, řeší třeba synchronizaci dat mezi serverem a klientem, řeší tam jako offline synchronizace a tak dále, je to backend as a service, vlastně máte backend přímo jakoby aplikaci a tam vlastně řeší tady tohle, takže teďka tam bude řešit i přes ten Firebase, ale pořád je to jako Google, takže asi chápu směrky otázky, že to není úplně otevřené, jak by mohlo být.
doporučovat, protože jakoby je to prohlížeč, takže vlastně stejně jako všechno prostě ten uživatel to má přístup, jo. A tuto je to skrz internet, tuto je to přes HTTPS, ale jako člověk nikdy nemůže být jistý, kdo to čte, nebo jako kam se to dostane. Je to prostě, jsou to, no prostě jako všechno jako na webu, no. Prostě je to veřejně přístupný a jako nedoporučuji, aby úplně nějaký super tajný data přesto posílat nebo ukládat. Jako samozřejmě dalo by se to řešit nějakým šifrováním nebo něčím takovým. Já vám děkuji za pozornost. Pokud máte ještě nějaké další otázky, já tady ještě chvíli budu a potom se přesunu teda ještě na tu afterparty vlastně. Pokud chcete vlastně si s náma jít, dát si pivko, diskutovat o tom, jsou to zajímavé věci.